tam někde, ne? Nebo až tady? Jo. Tam jdu. To je blbo. Buď to srovnáme, nebo ne. A? To byli v prvním patře, že vlastně? Ale já tu mám druhého, víš? A mě dodělá. Ty vole. Pane, pane občany. Musíš. Pane, dole, dole, pane. Kurva, kunde! Kurva, kunde! Nabíš mě. Pěkně. Ty musíš všude ležet taky furt. Jo, jo.